Zdravíčko, tady Peklim a vítám vás u dalšího dílu ze série Peklim hraje Peklim Pek na kanále Zaplay.cz Snad už má dneska lepší hlas, dost jste se minule u minulého videa divili, jestli mám nový mikrofon nebo jak to je, tak tam jsem psal v komentářích, že udařila nějaká alergie, něco začalo kvést nebo tak něco, takže jsem byl trošku zachraptělý, ale už myslím, he, he, he. teď, jo, myslím, že teď už to bude lepší. Zrovna se mi tu pokazil zvuk, reaktor nehučí. Jakub Pňáček se ptal, jak je na tom reaktor, takže dneska začneme u reaktoru. Situace je teďka takováto, vyrábím skoro už milion RF, minus teda ještě to, co potřebuju na vstupu. Teplota zase o něco klesla, můžu tady asi 104 stupňů rezervu, takže zase můžu trošku zvýšit, trošku zvýšit odběr. Dáme tomu třeba 917 000. A jo, palivo skoro ještě zatím 11% paliva spáleno, takže ještě, ještě 9x tolik tady to teda bude stoupat na těch 917 snad a tak dále na základně už mám asi tera, to jsme se myslím, že minule dívali takže po, pojedem dále, můžeme se podívat, jak jsem na tom s obsahem baterky jo, tera 100 jo, 1,1 takže zhruba v polovině pořád ještě v minulém díle jsem teda byl jsem na měsíci, kde jsem si pohrával s kyslíkem a jak jste mnozí upozornili, vyráběl jsem ho málo, proto se mi tam divně choval ten kyslíkátor, který furt hlásil, že místnost je v pořádku a v zapětí, že není v pořádku, takže by to chtělo zvýšit ten kyslíkový výkon. To zatím ale kašlu, odborně řečeno, a zkusím si dnes postavit raketu Tier 2. Což, na což potřebuju asi tady příslušný plánek. Mám dva do zásoby, jo, ty dva rocket. A pravděpodobně to musím nějak odemknout. Dám ho sem? Ne, tam mi ho nedá. Tady se dávají ty, Jo, já dám next. Aha, a tady je, jasně. Tady je new schematic. Takže tady dám ten plánek, jasně, a dám odemknout. Teď ho to sežralo. A mám tu tier 2 a ještě back tier 1, jo, takže teď si můžu vybírat tier 2 a tier 1. Aha, a tier 2, jak vidím, zase asi potřebuje, nebo vlastně to tam uvidím, asi tady, jestli půjde tak to najít, jo, tier, věcí je tu spousta a raketa, Raketa Tier 2. Hmm, nevypadá, co? Nevypadá, nevypadá. Jo, to je druhá stránka. Týrový věcí ještě víc. Tady jsou rakety Tier 1 Rocket s různými krabicemi. Storage Space 56. Jo, ta se vyrábí, že se tam dají tři čestky. No a my chceme Tier, to už je Tier 3, Tier 2. Aha, tady přibyli boostery, budu potřebovat navíc ještě heavy duty plate, nose cone a tak dále. A zase do ní můžu dát až asi tři čestky a v tom případě, když si dáme, ne, to je pak cargo tier 2 storage space 56, tak to vlastně bude mít kapacitu tří čestek. To bych mohl, to je jedno, čestky jsou levné. Takže teďka budu potřebovat heavy duty plate, rocket fins, tier, tier booster, rocket engine a špičku. Chtěl jsem tu začít skládat heavy duty platey a ono to nejde. Litají kolem mě nějaké skřičky až. Takže jsem se znova podíval na ten recept pořádně Tier 2 Rocket a ono to je heavy duty plate Tier 2. To, co mám já, je heavy duty plate Tier 1. Takže heavy duty pl plate Tier 2 je heavy duty plate plus Meteorické, komprimované meteorické železo, je z toho jeden. Komprimované meteorické železo, buď z jednoho meteorického ingotu dostanu jedno, v obyčejném ingot kompresoru, nebo v elektrickém dostanu dva, takže výhodnější je elektrický. No a tenhle ten, že jo, iron, ten se vyrábí přepálením raw meteoric ironu, který získám rozkopáním meteoru. Já mám jeden jediný, ten Ingo, co mi zbyl, protože jsem měl asi dva ty meteory. A budu potřebovat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aspoň 10. Jestli to dobře chápu. Tady je to, tady to žádný tier nemá, tak to jsou, doufám, jo, tier 1, to jsou normální věci, které se dělají už z toho heavy duty plateu. Boostery, jo. Takže, takže hlavně teď potřebuju 10, v podstatě 10 meteorů najít. Nazbíral jsem 10 meteorů a jak jste mohli na, vidět na předchozím sestřihu, tak meteor se chová tak, že když čerstvě spadne, tak je hnědý, rozpálený, má vysokou teplotu a jak schladne, tak v podstatě zešedne zbělá, takže na měsíci už je pak dost špatně vidět, protože splývá s okolím. Takže ideálně je třeba ho trefit ještě, když čerstvě spadl. A zjistil jsem, že nejí kecá, když jsme se dívali na ten Tier 2, Heavy Duty Plate a Compressed Meteoric Iron se vyrábí. Tady se vyrábí jeden, a tady to tvrdí, že z jednoho dostanu dva. Leč mám elektrický kompresor, a zatím co jsem, já jsem převedl, zatím jeden. Vůbec to musím přepálit, Tero, že? Jasně. Takže ještě přepalovačka, musím najít, kde je to v režimu furnace. Tím pádem on mi to přepálí zase do, jo, do systému. Takže si to tady vytáhneme. Meteo, ne, Me, jo, ono to tu žere. Meteo, tak tady máme převedeno na ingoty a ingoty, když tam dám, tak bych měl dostat dvě platy a nedostanu. Máme kompresor, hodíme ho tam, už to jede a uvidíte, že se objeví jenom v té horní kud vím, takhle se mi to před chvílí chovalo, možná to byla výjimka aha, teď byly dva jo, byly dva ale tady už je osm takže to jenom ukazuje recept že to dokáže zpracovat dva naraz teď byl jeden, co? ne, čtyři, jo takže bude jich deset nakonec zase si myslím tady už mám jeden, ten heavy duty právě který je výsledkem šest mám tedy deset Compressed Meteoric Ironů. Vezmu Heavy Duty Plate Tier 1, Compressed Meteoric Iron a tady mi začnou přiskakovat Heavy Duty Platey Tier 2. Je to tak? Šup, jo, a zase dělá to po dvou naraz. Já budu pokračovat a vyrobím si všechny ty trysky, špičky a další součásti, které jsou potřeba. Teď bych měl snad mít vše, co potřebuji. To znamená... To znamená neměl. Kde mám? Tier 2, Heavy Duty, jo to jsou oni. Takže tady přijdou 10 Heavy Duty Play to Tier 2. Tady přijdou boostery. Křidílka, tryska a špička. Super je tam. A teď mi to vypadne, protože já chci... Mm -hmm protože chci kolik? Tři? Tři čestky. Ještě. Čestky tři, já nemám čestky, mám na ně crafting, já nemám crafting na čestky, odio. Takže nějaké dřevo, rychle, tady není, planky, jaké mám, nemám, jo. Je, tak mi vykraftí, třeba, co, jo. Takže čestky, čestky, co jsem to vzal, to nechci, tohle chci. 32 <laughs> Ender release, které nikdo nepoužívá, takže raz, dva, udělám si tři. Ještě je protáhnu skrz, aby to byly normální čestky, protože bez tak Galactic Craft bude pinktlich. A teď to zkusíme, to znamená tier 2, špica, boostery, křidilka a tryska a čestka, čestka, čestka. Je to tam. Takže mám ju. Mám raketu Tier 2 s úložným prostorem. Ještě bych upozornil případné zájemce o stavbu této rakety na některé další ještě problémy, které se vyskytly totiž tyhle ty boostry mají zákeřně v sobě vyžadují naplněný fuel kanistr. Takže musíte mít dostatek paliva a vyžadují každá potřebuje čtyři komprimované meteorické aerony, to znamená celkem 8 na 2 ty boostry. Takže jsem znova byl na měsíce, ještě dalších 8 meteorů jsem tam musel pohledat. A s tím, že tady ten kanistr se vám vrátí a zmizí z něj ten, to palivo akorát takže nemusíte kraftit tolik kanistru, ale musíte mít dostatek paliva. Ještě k těm meteorům. Nevím, jestli někdo třeba víte o metodě, jak je farmit, jak je být nějak automaticky sbírané. Zatím to vypadá tak, že nejvíce jsem jich našel kolem té mojí zamotné základny, což asi souvisí s tím, že je v ní chunk loader a že ty čanky jsou naloadované, tudíž na ně ty meteory vlastně dopadají neustále. Takže jsem ten chunk loader ještě zvýšil na maximum jeho oblast, to znamená 10 čanků poloměr. Takže teď to, tam, teď to tam je na měsíci naloudované a já doufám, že se mi tam budou hromadit meteory pro případ potřeby. Nevím, jak to přesně funguje. Jediné, co mě napadlo, je například mít naloudované čanky, ty čanky pokryt obsidiánem asi, protože ten meteor se při dopadu předpokládám zaryje a zničí okolní, tak nevím, jestli třeba by to zvládl obsidián, takže udělat obsidiánovou plochu, mít, mít pokryté všechny ty naloudované čanky tohle plochou a po té ploše by třeba jezdila želva a hledala by ty, ty meteory, které by na ní uvízly. Otázka je, to je sice malá pravděpodobnost, ale teoreticky by se mohlo stát, že meteor trefí zrovna tu želvu a tím by se celá tahle farma pokazila. Ale asi taková metoda mě napadla. Takže si tu zase odložíme věci a mohl bych se vydat někam na nějakou další planetu. Předpokládám, že by se mohl teď odemknout Mars. Takže jak to vypadá na mém kosmodromu? Tady jsem si tedy plnil, tady jsem teď vypnul výstup, abych si rychle mohl plnit ty kanistry. Mám tady už kolik? 110 bakitů paliva, takže to je v pohodě. Jak jste mi psali, není třeba ho nějak extrémně moc, ta raketa ho moc nežere. Mám u sebe launchpad, takže si tu postavíme, ne, to ne, to jsem tady nechtěl. Je jída, já jsem tu začal to vyplňovat měsíčním materiálem, který jsem měl zrovna u sebe. My to chceme vlastně tady k tomu plnidlu ideálně, tak to. Jo, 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 postavím tam raketu Tier 2 a chci se podívat, jo, Naplní se. V pohodě. Jak vylezu? Takhle například, ale zůstanu přepnutý. Tak. E, takže tady to má dostatek. Jo, to zvládne. To by mělo se naplnití. A můžeme se podívat, kam nás to pak pustí. Raketa je naplněná. Mimochodem teda je vidět, že to je Tier 2, protože tady má ty žluté čupky. Booster, boostery. Co to slyším kostěje Jo. Takže já myslím, že můžeme letět. A ještě. A ještě. Tak jo. A ještě. A ten tam postojí. Snad já mu uletím. Tak jo, já to tak jako teďka na lehko, nic moc nepotřebuju, doufám, že tam přežiju. Mám pocit, že jsem zahlídl něco o tom, že existují nějaké hodně studené planety, kde je třeba ještě zase nějaké, nějaký lepší skafandr, kde nestačí jenom kyslík, ale je třeba i, i něco. Předpokládám, že něco tady z toho. Já mám vlastně všechno, co tu je. Tady možná něco z toho asi ještě z, bude třeba, ale zase spolíhám, že mě ochrání tady ta věc. Tak uvidíme kam nás to pustí. Takže vlezu do rakety, můžeme se podívat, že máme plno paliva. Zpátky mě to netankuje, protože si udělám main point, takže nemusím extra řešit návrat, ale mám dokonce sebou kanistry, které mám plné z té výroby. Já teda, jo, mezerou se to startne. A zombík, myslíte, že nám to může nějak přerušit? Nemůže, akorát mi může ubližovat. Postupně se mi přehřívá Ublížím ta raketa, když vystartuje. To je racho co? Souhlasití. A já už letím. Jo, zapálilo je to. Dokonce. Pěkně. Docela se mi přehřáli. Tam vidět taková ta červená stupnice, která teď ubývá. Nebo Entropy N37. To je vlastně ono. Fíha. To je nějaký hodně speciální efekt. To tam nebylo předtím. To je jako, že mám výkonnější raketu, tak to dělá takovýhle, nebo to je spíš chyba. To vypadá jako chyba. Že se zbláznili hvězdy. Fíha. no tak let, no. Myslím, že letí rychleji, že to jako má asi symbolizovat. Takže už můžeme na Mars a na asteroidy. Haha, takže logicky asi Mars. Jo, na Mars znova. Mars má měsíc? Normální Mars má, tenhle nemá. Mars má měsíce například Phobos a Deimos. Nevím, jestli jenom ty dva ale v překladu to znamená hruza a děs. Asi z řečtiny. Takže myslím, že launch se dává, když si na Mars. Tak pojďme. Bude to stejný princip s přistáváním a bržděním? Aha, ne. Rovnou mě vyhodili a budu padat jako, že padá kista. Výška ubývá? Jo, ubývá. Aha, jo, takhle to je klasika marsovské nafukovací, takhle přistávaly některé z těch marsovských vozítek. Že se kolem nich jde to ovládat, ty skuky? Asi ne, že se kolem nich nafoukly vaky. Jo. Tak já jsem přistáte, Aha, uvnitř se tam hemžím. Pohoda. Landing balloons. Tak jsem na Marsu. Kyslík mi naskočil, takže dobrý. Dá se to, jo, dá se to, dostanu zpátky raketu. Zase je tu nižší gravitace, dobře. A já bych si ještě zkusil tu mapu přehodit, ať se mi tam, se mi tam nezavazí. Nebo já si udělám minimap číslo dvě, tu si zapnu, jedničku si vypnu a dvojku dáme, kde to je, top center. Můžeme zkusit nahoře uprostřed. Aha, asi není přece jenom zaplá. Ještě. Ještě nejblíže, je. Co jí chybí? Heading bude na sever. Kompas, font scale většinou chci dva. Ale proč není hlavně vidět? Tam se to... Čím se to... Jo, takhle by byla, já chci teda kulatou. To bude dost zavazet, co? Tak si ji dáme spíše E, tam budu mít přesto, tam bych ji dal. Tam snad nebude moc zavazet. Akorát, že teda ona podle mě teda není zapláčím se. Tato se něčím zajímavým backspacem, tabulátorem, kapslokem, něčím takovým. E, backslash, jo, backslash, opačné lomítko. Souřadnice mi to schovává, ale jinak dobrý. Takže jo, Mars, pěkně sluníčko. Teď mě to nakrmilo. Zdá se, že mi nic neubližuje. Tak si to tu jdem prohlídnout. Co pak to tu je zeleného pro začátek? To budeme meteor, co? Jo. Jeloun, Yellow... aha ne, cože? Slime link Egg. Slime link je nějaká potvora. Jo, už vylezla. Hm, co s tebou? Asi tě za baby Slime link. já tě zabiju. Když mi to nic nedělá. Aha, Invalid Thermal Protection. Takže jo, přece jenom tady je asi zima. Já pravděpodobně mám štěstí. Nebo ubližuješ? Ne. Ty jsi můj? Můj pet nějaký? Mazlíček? Zabiju tě? A jsi zabitej. A nic z tebe zvláštního nepadlo. Tak nevím. Možná jsem to neměl dělat. Třeba byl hodnej. OK. Prohlídnu si to trošku teda terén, jestli tu něco předpokládám, že tu něco bude. Jo, tady je další slimeling asi, tak já ho zkusím zrodit a, a nic. Shift for more data, harvest table. Hm, můžu vylézt? Asi jo. Zapnu si magnet a uvidíme třeba mi tu, aha, ano, třeba mi potahá různé záhadné věci, jako třeba asi rok. <laughs> tu je nějaká jiná barva. Modrý slimeling. Jo, skutku. Aha, z něho nic. Jo, tady. Zase zelený? Ne, modrý. Aha, tu jsou. Tak oni chodí nějak se mnou, to vypadá. Nezdálo se, že by mi nějak ubližovali. Oni se portnou za mnou. Jo, jdou za mnou. To jsou nějací mazlíčci, ne? Invalid thermal. Ono to možná kles, bude klesat a pak mi to začne ubližovat? To možné. Slimelingu spousta, nevím, teda ty nebudu řešit. Ještě tu vypadá, že tu je červený slimeling. To má asi lak jo ti dva jo jsou tu oni se asi portnou když odletím daleko tak to je dobrý teď jsem jim utek a teď přistanu a jsou tu aha můžu je nějak já nevím sebrat aha hele vlastník peklim žádný kill jo tady ho můžu dát aby seděl a může asi nosit věci můžu mu dát něco ne. Teď se mi někdo pokusil oblížit? Hm. Jo, Thermal Protection asi mi došlo. Teď mi to bude cvakat, co? Jak mě ochraňuje moje brnění. Tady jsou nějaké díry, řekl bych. Tady vypadá, že tu jsou nějaké jeskýňky. Nevím, jestli to půjde. Nějak hlasitost tohohle zvuku... To bude hráč, asi. Zkusíme hodně ubrat. Co je skyně? Jak to tu funguje? Tady zase budou třeba ty torčky jiného typu, co? A jo, naštěstí no, to Vizor zafungoval. Je skyně zajímavé, co tu je za jo, ty se tu portujou, chudáci. Suroviny, asi, normálka, iron a podobně. Akorát v marsovském provedení. Co to je? Mars. Mars. Deš, jo. Tak deš nemám, tak to možná bude třeba k něčemu. Nevím. Tak to pozbírám zase. Jo, to mi ta teplota, jsme říkali, že mi ubližuje. Ale krypoš. Teď jsem asi zabil toho. Slizáka. A marsovská hudba. Dá se tu propadnout někam do vesmíru? Nedá snad. Ale nemají tu rovný... E, Uh, Bedrock. No, takže tak, to by pomohlo být zlato. Kopr. To bude ten dáješ zase. Deš. Je deš. Tak si to vezmu. Nevím, k čemu se hodí. Schválně, poví mi to něco. Jo, jo, mám je, to je ono. Ne, Mars Cobblestone. Já ho tu nemám vůbec, že jo? On asi nemá tu, já jsem si nevšiml, jestli má těžitelnost. Tak se prokopu nahoru. Iron. Kdo víte, poraďte, jak je to s tím Thermal Protection. Dokonce tu máme LED. myslím zdravý, věci se za mnou portnou do Overworldu, teda ti slimejší. LED všude. Takže jdu dál lítat hledat nějaké paměti hodnosti, jestli je to třeba nějaká vesnice, nebo nějaký dungeon, který bude poznat z hora. Uvidíme. Co je ta koule? Jo, slounes z něčeho. Mars cobblestone, Mars cobblestone, OK. Mezitím nastala Marsovská noc, takže je tu rušno, ale nic zvláštního s tím hlebrněním, samozřejmě. Potvory vypadají tak nějak normálně, mají, myslím si, vyšší, že jo, zombie má 30, a nemyslíte 30 srdíček nebo 30 HP. Pokud 30, pokud 30 HP, tak je to vlastně 15 srdíček, ale, ale, nevím, jak se to teďka, co to ukazuje ten ukazatel vlastně. Ale jinak to vypadá jako normální potvory, akorát, že mají teda dýchací přístroje. Nic zvláštního jsem nenašel, nenarazil, zkoušel jsem i náhodně, tak kopat, co mě napadlo. Nic prostě jeskyně s potvorama. E, žádné podezřelé díry do podzemí nebo vesnice jsem nenašel. E, zažil, zažil jsem, že padl meteor, takže tady padají meteory. Myslím, že ho někde mám. Jinak ten, jo, tu je vlastně. Jinak ten deš, už jsem to poslal na základnu, tak ho už u sebe nemám, ale vypadá to, že to je dost důležitá surovina právě v Galacticraft Planets. Což je doplněk ke Galactic Craftu, a tam je spousta přístrojů, teda Former a takové nějaké za, přístroje, které se z toho dělají. Je tam i, že se z toho dělá brnění a nástroje a takové věci. <coughs> a, ah, pardon, takže takže se to bude hodit, ale teda nevím, nevím, co tu mám. Dá se takhle i rychle uletět, takže je vidět občas i podzem, a nic zvláštního jsem stejně neobjevil, takže, takže nevím, udělal jsem si tu waypoint, nebo lépe řečeno teleport a ten je tady a zároveň bych si to teda udělal, jakože místo přistání, řekněme, si, si označil, jo, dobrý, takže jestli, jestli můžu poprosit, zkuste v komentářích, jestli někdo víte, co na Marsu teda, co tu je zajímavého, kam se mám podívat, nebo co tu mám vyzkoušet. Tím bychom měli pro dnešek vše. Já se portnu zpátky na základnu. Jo, a taky by mě zajímalo případně, co je s tím Thermal Protection. Typuju, že budu potřebovat některé tady, buď komplet, nebo něco takového, nějaké brnění tady, eh, abych měl ochranu před tou zimou taky navíc tak když tak dejte vědět. Já si to umím samozřejmě vygooglit a podobně, možná nevydržím a vygooglím, ale bude fajn, když se zapojíte. <laughs> takže jo, takže ještě hopnu na základnu, do bezpečí, jakože. Jsem doma. A teda mějte se.